Ahoj, vítej na VŠB, Technické univerzitě Ostrava, kde právě začíná tvoje nová životní etapa. První dny na vysoké škole nejsou lehké. Navalí se na tebe spousta nových informací, nový systém, ve kterém neexistuje třídní učitel nebo klasická vyučovací hodina. My ti ale pomocí našich videí ve zkratce vysvětlíme, jak to na univerzitě chodí a na co vše se máš připravit. Tak jdeme na to! Za mnou je budova rektorátu. Přímo v ní najdeš tři z našich fakult. Hornicko-geologickou, materiálově-technologickou a fakultu strojní. Kousek od rektorátu najdeš tramvajovou zastávku, odkud se dostaneš na ekonomickou fakultu v centru nebo na fakultu bezpečnostního inženýrství ve Výškovicích. V přízemí rektorátu se nachází kartové centrum, kde si vyřídíš svoji studentskou kartu, ISIC nebo ODIS kartu, kterou využiješ pro cestování MHD. Za mnou je univerzitní aula, kde se konají i matrikulace, promoce a další slavnostní akce. A hned vedle je knihovna a studovna. Součástí kampusu je i Fakulta elektrotechniky a informatiky s vlastní moderní budovou. Toto je budova C, takzvaná kruhovka, kde se koná spoustu přednášek. Dále se zde nachází také kariérní centrum, bufet a International Contact Point. Když ti nebude stačit bufet v kruhovce, tak skočíš vedle do menzy, kde si vybereš z několika pořádných jídel. A vaří se i pro vegetariány. Na kampus navazuje i areál kolejí, který je na půl cesty na fakultu stavební. Zároveň zde můžeš využít i studentských klubů či sportovišť.